ale šel jsem se podívat na jedno místo, který právě u těch jedničkových Fabií hodně často trpí. Zdravím všechny na YouTubeku, tak dneska tady mám takovou rychlou aféru s jedničkovou Fabií, kterou trápí sporadická funkce imobilizéru. Závada se projevuje tak, že přijdete k autáku, chcete nastartovat, otočíte klíčkem, auto chytne přibližně na 2 vteřiny a chcípne. Když zopakujete stejný postup, zase auto chytne na 2 vteřiny a chcípne, přičemž se rozbliká kontrolka klíčku na palubní desce, na budíkách a auto prostě nejde nastartovat. Čili jednoznačně problém s imobilizérem. Dneska se podíváme na to, v čem by mohl být problém a jak takovouhle situaci vyřešit. Jelikož už jsem začal auto trošku pokuchávat, tak si bohužel neukážeme reálný projev té závady. Jo? Ale opravdu chová se to tak, jak jsem říkal, čili otočíte klíčkem, nastartujete, auto chcípne zhruba po 2-3 vteřinách a začne současně blikat nebo rozsvítí se kontrolka klíčku imobilizéru. Čili jednoznačně je aktivovaná bezpečnostní funkce, kdy v podstatě to auto si myslí, že to auto startujete bez klíčku. Takže tady to auto si myslí, že to je neoprávněný, nelegální start, takže proto nedovolí nastartování spalovacího motoru. V případě startu jakýhokoliv běžného autáku se spalovacím motorem se v první fázi vlastně toho startovacího procesu zjišťuje nebo kontroluje, jestli ten klíček, kterým startujete, jestli je originální, jestli přísluší konkrétně k tomu vašemu autáku a jestli vlastně se nejedná o nějaký akt krádeže. Tady tu funkci zajišťuje právě imobilizér. Ve stručnosti, jak takový imobilizér funguje, čili v klíčku je umístěný nějaký čip, nějaký transpondér, který komunikuje s autákem přes čtecí cívku, která je umístěná za zapalování, nebo vlastně kolem tady zapalování. Jo? Čili v klíčku máme transpondér, kolem zapalování máme čtecí cívku. V případě tady ty jedničkové Fabie, tak informace nebo signál z té čtecí cívky vede přímo do budíků a budíky pak následně komunikují s řídící jednotkou motoru. Pokud použijete například jiný klíček nebo třeba v uvozovkách jenom šroubovák, jo, pro start autáku, tak budíkům nedoleze ta příslušná informace z klíčku a zablokuje vlastně start a potom zobrazí nějakou tu v uvozovkách chybovou hlášku někde na tom displeji, jo, nebo někde v těch kontrolkách. Tak tady v tom našem konkrétním případě to teda vypadá tak, že jednou jde auto normálně nastartovat, čili budíky vidějí normálně ten klíček, všechno je v pořádku, budíky pošlou informaci řídící jednotce motoru, ta normálně aktivuje vstřiky, všechno krásně funguje a zase jednou se stane, že si auták myslí, že se startuje v uvozovkách šroubovákem nebo že je použitý jiný klíček a auták nepovolí start. Takže je to samozřejmě problém, který může člověka vypíct kdekoliv. Nedivím se majiteli, že je z toho takový trošku rozčarovaný, protože vlastně ho to může kdekoliv nechat. Tady tu opravu řeším teďka opravdu dost narychlo, protože začalo se mu to vlastně projevovat dneska a zítra jde údajně na nějakou dlouhou cestu a potřebuje tady ten auták. Obecně můžu říct, že takovýhle opravy ze dne na den nemám moc rád, protože samozřejmě na tu chybu se může přijít, nemusí se přijít. Když je to sporadická závada, tak samozřejmě se může na něco přijít, ale to auto je v jakýmsi testovacím provozu, kdy samozřejmě ta chyba se může zase opakovat. V případě tady toho imobilizéru, tak je to opravdu nepříjemná situace, protože to auto může majitele kdekoliv nechat. Jo? Prostě, když už teda nastartujete, tak ten motor poběží, protože kontrola imobilizéru nastává jenom v první fázi startu. Když už jednou to auto chytne, tak pak už vlastně, i kdybyste oddělali ten transpondér, tak by nemělo chcípnout. Jo? Takže nejsem z toho úplně nadšený, že se do toho musím pouštět ve chvíli, kdy zítra už by mělo to auto být někde zase v provozu na nějaký dlouhý cestě, ale nějak jsem na to prostě holt dneska kejvnul
a doufám, že se na to nějakým stylem přijde. Pište mi klidně do komentářů, jestli takovýhle opravy taky berete, jo? Kde víte, že třeba z druhý den majitel auták potřebuje, protože mě osobně už tohleto kolikrát jako vyškolilo, jo? Že jsem na něco takhle kejvnul. Prostě je to taková komplikovaná situace, no. Zpět problému s imobilizérem. Vidíte už tady přede mnou, že mám rozdělanou palubní desku, respektive budíky. V případě problému s imobilizérem u jedničkový Fabie, tak kde může být problém? Samozřejmě první problém může být v klíčku. První test, který můžete udělat, je zkusit náhradní klíček, který máte k autáku, jestli se problém nevyřeší. Samozřejmě transponder může být v pytli, jo, prostě nemusí fungovat tak, jak by měl, a ten klíček nemusí být funkční. Takže tím, když vyzkoušíte náhradní klíček, tak ověříte, jestli je problém v klíčku nebo ne. Další problém, který by mohl nastat, je to, že může být poškozená ta čtecí cívka. Ta čtecí cívka se dá proměřit normálně multimetrem v testu odporu elektrického, čili ta cívka by měla mít nějaký předepsaný odpor. Když ho nemá, tak je velká pravděpodobnost, že je poškozená. Dál samozřejmě po cestě mezi budíkama a tou čtecí cívkou jsou nějaký konektory, takže samozřejmě konektory prohlídnout, vyčistit, protože samozřejmě tím obvodem teče hrozně malý proud a samozřejmě špatný kontakt může způsobit nefunkčnost tady toho systému. Čili to máme vlastně kontrolu cesty až po budíky. Tady v tom případě já jsem teda tady ty jednotlivé komponenty zatím nekontroloval, protože jsem šel rovnou, nechci říct na jistotu, ale šel jsem se podívat na jedno místo, který právě u těch jedničkových Fabií hodně často trpí. Takže už mám takhle vykuchnutou desku z budíků. Tady koukáme na přední stranu, kde tady vidíme řídelky, na který pak nastrkáváme ručičky, čili tady máme otáčkoměr, rychloměr, ukazatel teploty chladící kapaliny, množství paliva, palivoměr. Tady máme zadní stranu. Jo, a proč jsem vlastně tuhle desku vyndával? Mezi tou čtecí cívkou a budíkama tak samozřejmě je natažený nějaký vodič. Ten vodič, nebo vodiče, to je pár vodičů, tak vstupuje tady do toho zeleného konektoru. A už jsem párkrát v minulosti řešil jednu věc, a to, že u tady toho zeleného konektoru dojde k poškození pájecích bodů. Jo? Čili když se podíváme tady na ten konektor, tak vlivem vibrací, vlivem samozřejmě toho, že se používá bezolovnatá pájka, tak časem může dojít k prasknutí spoje a samozřejmě mezi tou čtecí cívkou a obvodama, který zpracovávají tu informaci z imobilizéru, tak samozřejmě nemůže procházet ta informace. Není tam vodivý spojení, není uzavřený obvod. Jo. Samozřejmě tady ta situace může nastávat sporadicky, jednou se tam ten spoj chytí, jednou zase vibracema se rozpojí, takže jednou ten imobilizér může chodit, jednou zase ne. Takže proto jsem šel rovnou do těch budíků zkontrolovat tu věc, s kterou jsem se už párkrát setkal. A když se podíváme detailně na ty jednotlivé piny, jestli se mě kamera zavostří, tak můžeme vidět, nebo já to ještě pak detailně nafotím, že tady ty krajní piny jsou příkladem toho, že tam opravdu prasknul cín, prasknul ten pájený bod a s největší pravděpodobností je to viník toho problému. Jo, co si vzpomínám, tak právě signál z té čtecí cívky z imobilizéru přicházel na krajní piny. Teďka nevím, jestli to byly tyhlety nebo tyhlety, ale ono, když se podíváme podrobně, tak skoro každý pin má nějakým stylem ten cín naprasklej. Jo? Některý jsou v pořádku, jo? Ale velké množství těch bodů je naprasklejch. Jo? Takže já udělám to, že samozřejmě tady ten konektor celý propájím, určitě propájím i tady ten
protilehlej a zkontroluju desku, jo, zase na ty studený spoje, na ty prasklý spoje. Jo. A budu doufat, že to majitele někde nenechá. Jo. Čili projdu to takhle jako komplet, jo. Nebudu samozřejmě pájet všechny body, ale projdu to lupou, jo. Ale hlavně propájím teda ty konektory. Jo. Desku jsem teda prošel, propájel jsem všechny kritické místa, hlavně teda ty konektory, plus z druhé strany ještě obvody kolem stabilizátoru napětí a tak dále. Jo, čili tady máme přepájený konektor a deska může jít k testu. Takže všechno dám zase dokupy, zapojím budíky a vyzkoušíme, jestli všechno chodí. Budíky mám připravený k testu, poskládal jsem jenom to nejnutnější, abych viděl, jestli jsou všechny funkce v pořádku, čili tady vepředu mám displeje, jo, ze zadní části mám teda připojený konektory a teď si jdeme ukázat, jak to všechno funguje, čili pustím klíčky. Jo, jak už jsem říkal taky v nějakém určitě starším videu, vždycky je dobrý si udělat nějaký takovýhle funkční test, než to dáte kompletně dokupy, protože potom zas veškerý ten ansábl v případě toho, že by tam něco nechodilo, zas to všechno rozdělávat, něco vám tam praskne, jo, je to zbytečný. Vždycky je to fakt dobrý si to takhle otestovat, takže neutral máme a jdem to vyzkoušet. Auťák normálně chytnul. Tady nám teda svítí dvě kontrolky. Můžeme se podívat, co nám to svítí za kontrolky. Jedna kontrolka je teda zatažená ruční brzda, druhá kontrolka jsou airbagy, čili v airbagách je nějaký problém. Ta kontrolka airbagů svítila vlastně ještě i předtím, než jsem ty budíky dával ven, takže třeba je to nějaká dlouhodobější závada. Každopádně o tom mě majitel nic neříkal, takže do toho se určitě nepohrnu. Teďka je prostě důležitý vyřešit ty starty, ten imobilizér. Tak. Budíky jsou zkompletovaný na místě, ještě tady chybějí teda nějaký plastíky, šroubky, ale teda budíky jsou komplet nastrojený, zezadu připojený k auťáku, takže teď si uděláme ještě jeden funkční testík, než se to kompletně zadělá, takže tak. Jo, a všechno to vypadá, že to funguje. Připíchnul jsem se k budíkům i přes diagnostiku, abych zjistil, jestli tam nejsou nějaký chybový kódy. To, co tam bylo ode mě vlastně během toho ladění, když jsem odpínal a připínal tady ten zelený konektor, to jsem všechno vymazal. Teď je paměť závad čistá, takže já si myslím, že by to mělo být naprosto v pořádku. Jo, všechno to ukazuje, jak má, startuje to a myslím si, že by to mohlo zase dlouho sloužit. Jo, prostě 100% ta nečinnost imobilizéru byla způsobená těma prasklejma spojema a myslím si, že teď by to mělo být v pořádku. Takže děkuji moc za pozornost a u nějakého dalšího videjka mějte se, naschle.